Tak si představte lidi, našel jsem tu včelí hnízdo. Stávat zmrdí, lenoši, dělat zmed hajzlové, zmrdí, zmrdí, zastraní, kundy americký, lenoši, vyjde! Ne. Ty zmrde moje zahrada, krko, ty zmrde, já ti to hnízdo. Máme rádi zvířata. Ty strako, ty smrde, ty prdění, kde je můj prsten. Támhle má hnízdo. Já ti ty vejce. Tady máš prsten. Houbaření. Tak já už jdu zavít. Houba. Houba hnusnou. Jako. Jako. Já si tam nikdy neužiju žádnou zábavu. Pracovní činnosti zemědělství. To obilí mi krásně vyrostlo. Spadni, to se jak máne. Hnusný obrý, nenávidí bohy. Hnusný stračky, pěničky, hled. Radši budu sedět doma u kompu.